čus, vítám vás u dalšího videa a dneska se zahrám Brawl Stars, protože Brawl Stars prostě je dobrá hra, že jo? A teďka zapneme si Brawl, proč mi to vyplo? Nechápu. No, dejte určitě like a odběr, protože začínám a byl bych rád za podporu. A už se nám to tady zapíná, takže dobrý. Jo, je nová sezóna, kdybyste nevěděli. Je tam Unicorn Berry, Marodnuty, to zase budou takový ty věci, že budou ty secret věci. A je to tady nový. První věc, kterou jste asi věděli, že z nás změnili bloka, že takovej naherkapovaný, takovej placatý vlasy. Nic jiného nám tady nepřidali, napište do komentáři, koho mám pušovat, ale tady mi chyběly 3 pohárky, takže jdeme dát 15. rank. Napište do komentáři, jestli víte, jestli ze 14. na 15. rank se změní barva z toho ranku. Na to tak počítá, máme tady Dravkan a na něj je skin. Dobrý, čup. Normálně Lily má 2 náboje, podívejte, dřív měla 1. To je OP, ona má 1. To má 2, podívejte. To je hustý. No, to je tady česky. Doufám, že neprohrám, protože jako, to bychom pak potřebovali. Tady česky. Další, jeho friend. Já si nabiju na něj útinu. Dokonce. To nevadí, já ten rank chci, že jdeme pro něj. Já radši budu hned pořád se půjde. Jak dlouho? Paintball, takže zahráme pak na videu. Až budu mít od Drakanu, tak budu dát na další videa. Asi nevím nějaké stříhače, protože stříhám prostě já. Rozbijeme tady Česku. Ježiš, Spike, a No, já to dám, musím to hrát. Teďka pokud prohraju, tak to úplně vyzmát. Brutální. Zase si tady nehledám první lidem. Tady mám se někdy toho broka, asi chtěl vyzkoušet tak střílit, kdyby taky zbragovat poslali, ale jak střílím. Tady toho a to ještě bachu. Že jdeme tady, jo, Shelly se úplně netrefila. Teď toho bude litat. To bylo těsný, ale dobrý. Sprejček pro zmrdy. Bacha na Edgara. Ten pofajtil, já půjdu na něj. Bum, bum. Bum, bum, joj. A byli to vše zachrání. A showdown. Tak koho tady mám showdowny? Byla dobrý to. Dobře, na one hit takzvaný. Jo, a změnila se barva. Tady 20 blinků, což je dobrý. Budem pak aj vytočit video, hitnout 14 000 pohárků, to bude až livestream, který bude zítra, ne, pozicí. Takže určitě běžte se podívat na livestream, tam budeme hitovat pohárky. Livestream rozdělit navíc, aby se uložil, jo, doufám, že se uloží. Ty vogo, on je hypercharge na Piper. OK,
tady všechny skiny mají své pozadí, podívejte. Does someone here on follow me? A i tady je Hypercharge. Just a regular day at the A i office. další už, nevím, tady ne. Triangulation rocks the nation. Adjektiv má You should be more vždycky, že? careful. Ghost taky ne, no to je I'm only jedno, here ale for the každý to má trophies. prostě svoji, Shots fired. You can't get away from me. svoji, 3, 2, 1, you're done, mate. zadám tu záješe, protože Time to take out the rubbish. na něm mám malo pořádku. Dobře, Drako tady je. No to je cool. I smell rubbish. Tak jdeme, tady Penny. To mě vypla. Get off me, a wee korak. Dobře, Penny tady rozbiju. Bum! Time to take out the rubbish. Harus ada fajil. Ini pisang. Ya. Tadi kan na sustainnya zastavili jsme tu. Máme to jako vyriganý. Dobrý, zvládli jsme to. Drako tady chvíle. Dobře. Dobře, kušátko pro mrdy. Tady na draka moje kousky. A showdown je, myslím si, že s drakem. Kde? Neboj se, ona si cestu najde. Na té Poko, myslím. Teď tady vyšel zprava. Jo, je to Poko. A teď fakt vyšel zprava. Poko tady dostal mapíráka, strejček. Máme tady questík. I smell rubbish. 22. Mám tady blingy na draka. Tady ho budu mít tak na 100 let. Jo, podívejte, protože každý skin má svoji tu spajkič. Bless your heart. Mám pořád doskový brawlery, protože tam vykupají pravdu jsem řekl, že jsem hezký. Berila jsem naštvanej. Každý v Česku. A na Piper Skin jsem si koukal, napadl mi, to by jsem řval, už je taškovám domů. Pin, který se nehýbe, jsou nejhorší. Abilitu, na kterou nakonec možná používají na čistku, protože se nechce používat na hráče. No. Zase do ní nemůžu trefit a nakonec mě tady zabije tento Apex s jedním powerem. Ne. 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 No. Tak. Tady se mnou spělat můžete, no. Come get it. Teďka bych dal... Jo, dal bych asi kyta, tam je chybí taky pár marků do toho, do výhry. Ževčil. Někdy lidi říkají, že kyta dobrý brawler, takže si ho dám. Napiš do komentářů, jestli máte rádi kyta. Jedem. Pořádně. Teď bombíme tady kytáky. Doufám, že tam nebude myfika. Doháně. Let's get physical. Tady naší pin. Erta podle mě nevšimne. Holčička, trapná. Já jsem vyšel, dobře.
Jo. Já jsem to netrefil. Máme to malé babičky. Tam že se mi nabije ulti, no a skočím na toho mamíka. Jo, teď se mi nabije a skočím na něj. Nemohu. Sprejček pro smrdy. To je taky háj. Jo, tak nebyl. Třetí, to je v čilu. Plus 6. Takže mi chybí 3 pohárky. Ne, je vždycky jedna. No, tak jdeme. Jo, jsou tady nový týmy. Hezká písnička, ne? Nám tady hra zapíná, je dobrý. Já jsem se na kauty, aby se už to nemusel dohrát, tak to mám prohraný. Did I smell Tak tuna? je no. Don't mess with the whistle. Tady asi akuje ten týpek. Jo, tak já mu to jdu vyhrát. Ještě jednou dostaneš flákanec. To nedají. Ty nemusíš ani hrát i druhej. No. Ty ani nehraj, když to okroví. Spadni. No. Tady bych tam říkali. Tak jdeme solo, protože pravděpodobně tady ty debilové nám úplně nepřejou v to. Jo, tak jdeme. Jdeme do toho a teďka nebudu mluvit, musím se soustředit. Don't start believing. Friends forever. Friends forever. Finally some rest. No nevadí, tak jsem vtípil a 14. rank, já mám 99! Oh, no, tak ještě jednou, jedeme. Bum. Borný. Mám tady nějaký questík navíc. No, to je jedno. Pak zase nebudu mluvit, abych se mohl soustředit, protože mi to pomáhá. Bum. Tak nebudu mluvit. Usaďte se a dívejte se na můj gameplay. Cat's out of the bag.
Feline frenzy. Of course, I'm Possum. You are stuck with me. Ale mám to. Výborně, i quest máš všechny. To je hodí. No, tak příště bude až to dodělání startupů a dodělání dalšího 32 Brawl Passu. A na live streamu, který bude za 2 dny, se určitě přijďte podívat. Bude tam hitnutí pohárku a to je všechno. Uvidíme se při chvíli. Přidá se video, dejte odběr a like a čau.